Tak si myslím, že z tohohle byla na první stránku Blesku jako velice dobrá zpráva, ale tím, že Charlie je obyčejný kluk, tak my ho oslavíme, budeme tu jeho muziku a muziku jeho kapely, jeho souboru poslouchat určitě dnes celý večer a pustíme si to tady aspoň teda z toho music boxu a tomuhle CDčku teda přeju. Ať se prodává co nejvíc, ať ho všichni máte, ať ty písničky milujete, protože Charlie to dělal srdcem, kluci to dělali srdcem, pan sponzor to také udělal srdcem. A to chtěl něco dodat i po telefonu, ale bohužel spojení už díky tomu, že asi mu volalo hodně lidí, tak bohužel mobil selhal, takže bohužel to bude bez jeho slov. Ale má tady přivezl námi z Torza jeden člen, který dnes má hodně síly, který to vůbec vlastně všechno přežil a myslím si, že jemu patří teď určitě slovo. Děkujeme. Tak to můžeme nazvěl. No a jistě poskládá ještě další nějaké hitovky. Chtěl bych jenom připomenout, že je věnoval našemu kamarádu nebo tokářovi, který je jenom přes krásný dny. To asi tak všechno, já to stejně nepustu. A ne, že by mě tak bojovalo, ale mám z toho vstady v očích. Díky.
Díky moc.